tam to byl král. Vidíš, a ty jsi ho měl za tuláka. Radši nám řekni, synku, proč se z toho království vrátil, když se ti tam tak líbilo. To je tak, milí rodiče. Pan král má dceru, chytrou, hezkou, milou. Koupě se jí krásně nevyrovná. A dál? A tak jsme si s tou dcerou, královou dcerou, řekli, že se vezmeme. Ona, že bude královnou a já zas králem. To máme ale štěstí. Jeden by čekal, že budeš zase